Slyšte, slyšte, všichni, co jste zde, novou zprávu nesu vám. V daleké zemi, v městě Betlémě, v jesličkách ve chlévě, paně Marii a Josefu, narodil se malý Ježíšek. Nad tímto darem radoval se celý svět a kdo mohl, přišel se mu poklonit. Zdaleka i zblízka přišli pasážci se svými stády, služebníci, obchodníci, děvečky a z daleké země dokonce i tři králové. Nad touto zprávou jásala celá nebesa a andělský sbor mu zpíval. Ona tam je aj malá bojčí. No, no, no. Tady to tam bude. Všude se to A my mu zaspíváme také. I'm
Celý den těší.